Isso aqui é a base de Jato da Vica. As eu sou eu dou pro Lil Sai. Se nem bez fufu, když tak můžu se zeptat, jestli nescháníš strnky, mám 4 strnky, klidně ti nějakou vyměním. A já bych se chtěla jenom říct, nechci ti nějak urazit, jo, ale ty dogy, co si myslíš, že je doge, tak obě dvě jsou basety. Baseti. Vážně, promiň, ale já jsem to u jedné holky viděla. Ona sice ten koment smazala, ale prý ti psala, že jsou to baseti. Tak nevím, protože ona to už smazala. Tak čus.